Ukážeme si, jak připravit játrové knedlíčky. V našich českých zemích se játrové knedlíčky většinou připravují takové hodně malé, speciálně třeba do svatební polévky. Zahušťují se buď moukou, anebo strouhankou. Na mě jsou tady ty takový trošku tuší, a protože já jsem se kuchařem vyučil v Rakousku, tak vám ukážu takový klasický rakouský recept na játrové knedlíčky. Jsou to přesně ty, které najdeme skoro v každé rakouské hospodě, když jedeme v zimě třeba lyžovat. Jak na to? Mám tady nakrájenou housku, tak podobně, jako kdybychom dělali třeba karlovarské knedlíky. Vyklepnu vajíčko. A vzhledem k tomu, že ten základ tady na ty knedlíky je právě tady z té čerstvé housky, tak jsou ty knedlíčky takové hezky nadýchané. Ten základ hned ochutím majoránkou, přidám sekanou petrželku, česnek. Samozřejmě musíme také osolit, opepřit. No a tady k tomu základu, tady k té směsi, teď přidám namletá nebo naškrábaná játra. A podle konzistence můžeme přidat ještě trochu housky. Předtím, než budeme pokračovat dál, tak vám vřele doporučuji tady tu směs dát ještě tak na 10-15 minut odpočinou do ledničky. Ono se to tak jako hezky nasákne do té housky a bude se vám s tím daleko lépe pracovat. Hmotu nebo to těsto na ty knedlíčky už máme hezky odleželé. Další z těch velkých rozdílů mezi tou klasickou českou recepturou a mezi tou rakouskou je ten, že tady ty játrové knedlíčky se nejdřív trochu předsmaží a teprve potom se dováří v silném vývaru. Takže já si takhle za pomoci lžičky a namočené ruky udělám ten knedlíček. On nebude tak malý. Tím, jak je to těsto relativně měkké, tak právě to, že ho ponořím do toho horkého oleje, tak mi zabrání v tom, aby se ten knedlíček rozvařil, ale rychle se v tom oleji zatáhne a udrží ten svůj tvar. Ale protože olej je zase moc horký na to, aby se ten knedlíček úplně uvařil, tak ho za chvíli přendám z toho horkého oleje přímo tady do toho vroucího vývaru a knedlíčky dovaříme. Tak, přesně takhle to vypadá. Vývar. Takže jednoduše řečeno, ty knedlíčky smažíme zhruba tak minutu a potom je nějakých 5 minut ještě hezky v klidu pomalu dováříme v tom silném vývaru. Díky tomu, že jsou smažené, tak nám nejenom udrží ten svůj tvar, ale získají i daleko lepší chuť. Uvidíte sami, až ty knedlíčky vyzkoušíte. Samozřejmě při té velikosti těch knedlíčků počítáme na jednu porci tak maximálně 3 kousky. Tak, naše játrové knedlíčky už jsou vařené. No a podáváme jak jinak, než se silným vývarem, se zeleninou a s trochou čerstvě nakrájené pažitky. Co říkáte? Jako v Rakousku na sjezdovce. Dobrou chuť!